Nemám rád úzké prostory, výšky a všechno. Aha, to, co... to je všechno tady. Ještě se mi to nelíbí. Konec, nechci tam. Čau, přijel jsem tady kvůli skupiny Seven, která si mě tady pozvala po Newcastle, že mám tady splatit dluh, tak jsem se tady přijel podívat, co mě tady čeká. Tak jdem na to. Jsme v areálu hlavní báňské záchranné stanice v Mostě. Naše hlavní činnost je zachraňování lidských životů a majetku při haváriích. Máme tady dneska bojovníka Honzu, který pro naší skupinu měl vybojovat zápas. Representing Neruda Cup Team, skupina 7, Jan Široký! Bohužel se mu to moc nepovedlo, takže tím jeho trestem bude docela drsný kolečko až 3 v naší dýmnici na svým cvičným polygonu. Dneska absolvuješ takový klasický den báňského záchranáře nováčka. Nasadíš si dýchací přístroj a vyzkoušíš si, jaký to je proběhnout si ten náš cvičný polygon. Nemám rád úzké prostory, zúžené prostory, výšky a všechno. Aha, to se máš na co těšit docela, jo? Jo, tak to se těším teda. Půjdeme nahoru, já ti ukážu, co tě čeká, nebo ne? Jsem v patách. Dobře. Honziku, já tě tady vítám. Ahoj. Tady máme pro tebe připravený přístroj, s kterým teda celý ten polygon absolvuješ. Takže, jestli tě můžu poprosit, nasaď si ho. Takhle, tak, správně. A přes hlavu jako ruksak. Dobrý? Já myslím, že jo. Tak, já ti otevřu přívod kyslíku. Takže tady máš, prosím tě, ochranou přilbu a můžeme teda začít u toho vstupu. Ano, jdeme na to. Tomuto zařízení se říká Žofínský průlez, takže jestli seš ready, můžeš... Nejsem. Nejseš? Teď se mi to nelíbí. Stěny jsou hladký, musíš se prostě přitáhnout rukama, jeho pomoci, jak můžeš, a potom špičkama nohou se odrážet. Konec, nechci tam. Tak, a tam se přitáhni vepředu. Paráda. A je to. A teď si musíš ten přístroj sundat přes hlavu a položit ho do té překážky před tebou. Tak. Prostě helma, prostě není vole. Sundná stran. Teď si prosím tě vem helmu, ať se ti nepodaří rozseknout hlavu. Já se obávám, že bych vám zlomil desku. To mám zamlžené. Šahni si tady, máš stěrač. Takzvaný stěrač. A takhle si to, pokud nebudeš... To je našlapané. Jo? Jo, jo. Takže si to občas takhle... Jo, já myslím, že jsem na dobro ztracený. Ne, nejseš. Tak to je našlapané, proč to nemají na těch klaveckých brýlí? Teď tě čeká ještě takový manévr, kde musíš slézt lezní oddělení. To by mohl být záchranář z fleku. Tak Honziku, čeká tě druhý kolo, ale údajně jsem slyšel, že si tu dýmnici mám s tebou teda vychutnat. Takže tě proženu s plným nasazením, s tím, že ti to ještě trošku znemožním, a malinko ti to zadýmím. Paráda, jdem na to. Aby si ještě lepší viděl. Já, jdem na to. Já jdem na to. Paráda. Kontrola kyslíku, víš? To lezního. To už znáš, to lezní. Jo. A to, že si ho mám vychutnat teda z
zvládá to úplně super. Tak kamaráde, padla, perfektní. Spravil jsi to jako správný záchranář. Já už se nebojím. Tak já si myslím, že mi to šlo na rovně, protože jsem byl spocený za ušima a vypadali i instruktoři tady, že to mohlo být dobré, tak já snad jsem prošel a budu záchranář. Na to, že jsi to viděl všechno poprvé, tak prostě před tebou smykám. Zvládnul jsi to opravdu, jak se říká, na jedničku. Děkuji moc a já myslím, že to je tím, že jsem měl skvělého učitele. Díky moc. Tak snažil jsem se. Děkuji. Ať se daří.